Čau, čau. Jak se máte dneska? To bude epický, dneska slavíme 3 roky na YouTube. Woohoo, tyjo. Takže dáme, chcete pan dodat jedničky, jestli chcete, aby jsem reagoval na moje starší videa, a dvojka, pokud teda nechcete. Takže teďka to můžete spamovat, jedničky, dvojky. Jednička je ano, dvojka je ne. Takže jo, jo, jdeme reagovat na moje starší videa. Tak si určitě pohodně usaďte, jak to říká Frajeros, a teď ty si bude něco k pití. Každopádně jdeme na to, jdeme na reakce. Chtěl bych, abych dal asi nějaký ty nejstarší, a vy určitě vyberete, nebo já bych to vybral, ale uvidím, hlavní lišta tady. Pecka, přechod, tak. A jdeme na to. Co bychom dali, tyvo? Já teďka přemýšlím, že bychom mohli hodit... Tyvo, něco, co prostě bylo úplně starý, ale úplně je to nostalgický, tyvo. Jo? Tak můžeme hodit, jako, ale asi s tím dubbingem. Musím vás varovat. Ten můj hlas je hrozný, jo? Jako ze začátku to bylo hrozný, nevím, jestli si to pamatujete, ale to je hrozný ten zvuk, jo? Je už dlouho, jako v prvních vozovkách. Nemluvený nic, jo? Špatná kvalita. A jdeme na to. Ano, udělám Raymonda, udělám. To je hrozný, bando, to je hrozný, jo, to vám říkám. Jo, pecka, ale jako to je hrozný to video, podívejte se. 480p kvalita, co to je? Yes, Petro byl case, yes. To je hrozný, tyvo. Dnes první září 2021, je to už 6 let, uspušení první epizody, ty vole. Během 6 let nám seriál mohl nabídnout 4 sezóny plus 2 speciály a New York a Šangaj, ty vole. Já to ani nesítám číst, ty jsem to fakt udělal tak rychle. Ty vole, to je počátek všeho, co jsem začal, no. Ty vole, je to krátký, má to minutu, jo, to musím předem říct, jo, ale ty vole, to je hrozný. Ty vole. Ty vole, to je hrozný, ty vole. To je unde katastrofe, takzvaně. Úplně z toho slzím teďka, mé. Tvoje slzím z toho, ty vole, jak je to prostě strašný. Ale zároveň jsem šlo vidět, že jsem na tom vyrůstal, ty vole. To je prostě crazy na tom. Ach, to byly časy, no, to byly časy, tyvo. Tak, hodíme to video, o kterém jsme se bavili. Tady to je teda mluvený video. Nevím, jestli si pamatujete Ninjako Fightera, tak on mi právě pomohl s tím novým začátkem tohohle mluveného videa, tyvo. 3, 2, 1, teď. Vítám vás. Slyšeli jste to? To je hrozný, já to nechci pustit, já to nechci pouštět. Už teďka jsem se slyšel, ale i to hrozný. Video. Já jsem Jirka Klout z Čech. Dnes budeme mluvit o novém tématu, který jsem dlouho uváděl. To je hrozný. A připravoval se na něj. Já... To je hrozný. To je hrozný. To je hrozný. Lidi, to je hrozný. To je hrozný. V komunitě, tak i v přípravném videu. A děkuji všem za vaši neustálou podporu, že se vám moje rád. A vím, že to trochu ještě musím doladit. A vše okolo toho. To je hrozný. A tak já to nebudu prodlužovat a jdeme na video. Tak já bych chtěl poděkovat za... Ano. Je to mučení, yes. Ježíš, to je odpad, ano, to je odpad. Ale věřte nebo ne, na tom prostě ten kanál vybudoval. První mluvený video, jo, pamatujte. Překonání neuvěřitelné hranice, 4000 odběratelů, děkuji všem. Videa, která mám v plánu dělat a točit ze všech nejvíc, jsou novinkové mixy, samozřejmě mluvené. A také nesmí chybět videa, která se vám nejvíce líbí a to jsou, co zatím víme. Videa, která informují o dané epizodě. Z nás... Ale to už jsem dokázal, no, dělat, no. Martine, můžou ti fanoušci přes poštu poslat balíky, jako ano, jako kdybyste něco chtěli poslat, jako já se v tom nebráním. Od toho mám právě ten můj mail, odkazem, takhle v popisku máte mail, kdybyste chtěli něco poslat, určitě napište, můžeme se domluvit, to je čistě na vás. Takže, jako jo. ...dující série. A ovšem i klidně o daných speciálů. Mám v plánu tyto videa dělat. Jo. Nejvíce většinou novinkové mixy. To je hrozný. Které budou vycházet každou neděli. Ovšem za předpokladu, že když nevíde nic nového, žádná informace, tak místo toho by vyšel rozvoj trhu. Ovšem za předpokladu, že by vyšel nějaký trailer. Ale jinak, jako já si pamatuju, jak jsem ten hlas dělal. Tady u nás doma, ještě nikdo nebyl zvyklý, že tvořím videa. A já jsem ten hlas dělal v půlnoci, jo, v půlnoci, tyvo, to je crazy, tyvo. Jako od epizody můžem očekávat a tak dále. Předem si upozornit, že videa budou... Yes, taky, dále, Petře, taky, taky se těším. ...snažit o to, aby bylo pracovanou. Většinou budou vycházet o týden a půl, možná víc, možná méně. Na kanále se budu zaměřovat seriálu, jako je Sový dům, který mohou dokončit perfektně propracovaná. Bohužel nadcházející třetí série se podle informací má chvát jen ze 3 speciálních epizod, 44 minutových a možná epizod obyčejných. Je to hlavně kvůli tomu, že seriál má v TGBTQ
což Disney nemá v oblibě. Sorry. Já nevím, proč jsem tam měl anglický titulky. Ono asi automaticky se mi tam něco dalo, sorry. Proč teď mám češtinu a angličtinu zároveň? Zajímavý. Že Disney nezrušil samotný seriál mezi obožovaní. Já už to zruším, jo, bando. Je to Risk, mu nový banner, co titulky, tak. To už dáme do prčic, jo? To už dáme pryč teda. Že to bylo hrozný. A podívejte se teďka na ty novější videa teďka, tyvo. Jako, že z tohohle odpadu jsem přešel na tohle. Jako, nemůžete říct, že to prostě jako není jako dobrý, jako potenciál to v tu dobu jako nemělo, ale teďka si už říkám, že prostě to není bolest a je to prostě symfonie v tom případě, jako jo. Děkuju všem, co tady byli na tomhle streamu.